Pan Odvárka je tady, je. Jo, tohle něco, to je už na nervový záchvat, tady předseda komunistů říká, komunisté nikomu nic nebrali, chceme revizi církevních restitucí a vystoupit z NATO. Je obdivuhodná česká přízeň komunistické straně, ale už asi od roku 20. A tohle to je ukázka toho, jak se zvedá komunistické straně sebevědomí v tom, že lže čím dál pyšněji. Další. Nevolil jsem, protože jeden hlas nic nezmění. To je docela dobrá kresba. Pšenička krade elektřinu a brambory. Tady se objevil odvážlivec. Jestli parkuješ jako souložíš, tak chudák stará, píše někdo. A na to odpovídá Renatka, pokud to nezaparkovala stará. Svátek slaví, káva mletá. Gratulujeme. Italka si vzala sebe samu, miluje se nejvíc na světě. To mě zaujalo a říkal jsem si, že bych se mohl taky rozvést a vzít si jenom sebe nakonec.